Zvolen Václav Klaus, takže je to správná odpověď. Dobrý. Jsme na 80 000, před námi je otázka číslo 9 za 160 000. YouTuber vystupující pod jménem Hogi se ve skutečnosti jmenuje buď za A. Jan Macák, nebo za B. Petr Lexa, nebo za C. Daniel Štrauch, anebo za D. Jirka Král. Tak tahle otázka pro mě fakt není tedy, ale ještě využiju, když jsem si dala tu riskantní variantu toho jednotlivce z publika, ale prosila bych jenom, když to opravdu 100% víte, protože já vůbec netuším ani. Přátelé, kdo si myslí, Že to 100% ví, ale hodně. že zná správnou odpověď na Hodně. tuto otázku, povstaňte. Tady máme 4 a tady jich máme 8, 2, 10, 11. Říkám to správně, víte, paní učitelko? No jo, hodně. No, kdo hodně, na vás ale to je působí? mladá generace, To je mladá generace, To je mladá no. generace. Tak. Podle čeho budete vybírat? Oblečení? Spíš, ne, že bych chtěla urazit obličej. děvčata, ale spíš asi chlapce, protože, i když teď děvčata taky už na tom YouTube, že jo, ale tak já zkusím, tamhle vstal první, myslím. Ten s tím nápisem Ano, na s tričku? nápisem. Dobře, děkuju, ostatní Tady. se můžou posadit. Pokud to budete vidět správně, prémie 5000 korun vás nemine. Představte se nám, prosím. Dobrý večer, já jsem Ondra z Prahy. Ondra? Ondřej, ano. Ondřej z Prahy. Dobře, dejte se, paní učitelko. Tak... Prosím, ne jako ve škole, já to neuměl nikdy. No, vůbec. Jako opravdu, já ani tady netuším. V nějaké otázce bych třeba aspoň procentíčko tušila, tady nevím. A vy máte YouTube, vy tady to na tom počítači, My to že jo, sledujeme celá rodina, takže... No, takže jo. A co ten Hogi jako dělá nějaký krátký videa, nebo... No, takový videa vtipný. Videa, jo, No. s jakým tématem? Legračním, nebo... nejvíce snaží o legraci, protože to je moderní, že jo? A Jo, všichni na to jo. koukají, aby se smáli taky. Jo, tak já vám věřím, jenom mi řeknete Děkuju. to jméno. Já být vámi býdal Petr Lexa. Petr Lexa, dobře. Já vám děkuju, můžete se posadit. Já jsem hráčka, já samozřejmě věřím, už protože se pán zdvihl opravdu rychle. Jo. No, Doufám, že to nebyla jen nějaká taktika. Jo, já dám Bčko Petr Lexa. Budeme věřit na Budeme povědě. věřit. Budeme věřit Nic jiného Žolíkovi. mě nezbývá. Dobře. Označme B Petr Lexa. Jan Macák vystupuje pod jménem Mentee. Daniel Štrauch vystupuje pod jménem Go Man TV. Ale pod jménem Hogi se skrývá Petr Lexa! Je to správná odpověď! Samozřejmě děkuju divákovi. Taky, za důvěru. Ano. A já vám blahopřeju k 5000 korun. Děkuju. No fajn! Čeká nás otázka číslo 10 za 320 000. Pojďme na ní.